Ahoj, vítám u naslouchání. Jsme na záležitosti svého života skutečně sami? Pojďme se dnes spolu podívat na téma duchovních průvodců. Naším životem ve skutečnosti nikdy nejdeme sami. Vždy jsou po našem boku bytosti, které sice nevidíme fyzickým zrakem, ale které nám pomáhají, posilují nás a zprostředkovávají nám impulzy k našemu dalšímu životnímu kroku. Pokud existenci duchovních průvodců odmítáme, tak se nám jejich vedení nedostává, protože duchovní průvodci plně respektují zákon svobodné vůle, což znamená, že pokud o jejich pomoc nepožádáme či nestojíme, tak nám ji v žádném případě nijak nevnucují. Vliv a přítomnost duchovních průvodců ve svém životě můžeme vnímat jako každodenní směrování k našemu životnímu úkolu. Pomáhají nám si náš životní úkol, naše poslání uvědomit a poté nám pomáhají i v jeho naplňování, v jeho uskutečňování. Duchovní průvodci nás rovněž vedou k moudřejším životním rozhodnutím skrze naše instinkty a intuici, které spolu vytvářejí. Zprostředkovávají nám různá varování, tušení, pocity z určitých lidí, ale na druhou stranu i povzbuzení do určitých situací, kterými máme projít. Komunikují s námi skrze různé synchronicity a symbolický jazyk. Naši duchovní průvodci rovněž spolupracují s duchovními průvodci druhých lidí a vytvářejí nám tak ve správný čas různé okolnosti a nebo setkání s různými lidmi. Někdy to mohou být situace a nebo setkání, které pro nás představují určitou výzvu. Ale vždy je to něco, čím máme projít, co potřebujeme pro svůj další vývoj. Výborným způsobem, jak se spojovat s našimi duchovními průvodci, je ve stavu spánku prostřednictvím snů. Protože mnozí z nás jsou během dne tak zaneprázdněni myšlenkovou činností, že teprve, když usneme, tak se dostaneme do uvolněného a tím pádem i přijímacího stavu, ve kterém nám mohou předat sdělení, která nám předat mají. Abychom se s našimi duchovními průvodci mohli co nejlépe spojovat, tak je potřebné, abychom byli ve stavu ztišení se a ve stavu bdělé pozornosti. Rovněž pomáhá, když zaujmeme hravý přístup, když jsme v pozici vděčnosti za vše, co ve svém životě máme. A nápomocné je rovněž to, když máme nějaký svůj osobní prostor, svůj osobní posvátný prostor, kde je nám dobře, kde se nám daří se uvolnit. Mnozí lidé takový prostor, takové prostředí nachází v přírodě, kde se jim daří vnímat energie svých průvodců. Čím více strachu máme z neznáma a z komunikace s duchovním světem, tím hůře se nám spojení s našimi duchovními průvodci
navazuje. Vždy jsou však kolem nás, vždy jsou však k dispozici, ochotně nám pomoci, pokud se této pomoci jsme schopni otevřít. Takže ať se vám daří co nejlépe vnímat sdělení svých duchovních průvodců a poté najít i sílu jejich rady a vedení ve svém životě následovat. Takže mějte se krásně a spoustu radosti.